Dobrý den, vážení diváci. Vítejte u dětského filmového a televizního festivalu Otto Hoffmanna v Ostrově. Dnešním dnem začíná 42. ročník na téma Dětství před kamerou. Čeká nás spoustu filmů a doprovodných akcí. A teď se půjdeme společně podívat na slavnostní zahájení. Na úvod vystoupila taneční skupina Miracle. Festival slavnostně zahájil ředitel Marek Poledníček a starosta města Jan Bureš. Diváci mohli jako první shlédnout film Jana Svěráka Kuky se vrací. Mezi hlavní postavy patří nejen červený plyšový medvídek Kuky, ale i spousta jiných lesních postaviček. No, mně se pracovalo skvěle, protože jsme byli celou dobu, mě asi 2 týdny v lese, po nádherných místech, všemožně po Čechách jsme se pohybovali a byli jsme prostě na vzduchu, válili jsme se na zemi a aby jsme nebyli vidět, tak na dálku takhle něco děláte. Buď někdo zařve dobrý, nebo někdo zařve ještě jednou. Vidíte, on je to fakt plyšák, fakt jako normální hračka, takže se musí... musí se prostě na něj navázat nitě a pak si jim takhle mrskat. Doprovodným programem dnešního dne byla koncertní verze muzikálu Děti ráje. Ve vyprodaném sálu byli diváci všech věkových kategorií. Já si myslím, že buď se to těm lidem líbí, anebo se jim to nelíbí. A já si snad troufnu říct, že se jim to i líbí, protože tleskají, zpívají a co víc si přát. Do prvního vystoupení, což byly veřejné generálky, jsme to cvičili, abych nelhal, skoro 3 měsíce. No. Po koncertě se kino vyprázdnilo. Ale naše práce ještě neskončila. Byli jsme se podívat za lidmi, bez kterých by to zde na festivalu nešlo. Co by to bylo za soutěž bez poroty? Nejlepší filmy neurčovaly jen děti, ale také některé známé osobnosti. Dospělou porotu tvořili Václav Orlíček, Sandra Pogodová, Radim Volák, Dušan Kukal a Simona Oktábcová. A jak se podle nich rozvíjí současná dětská kinematografie? Podle mě se filmy pro děti a mládež vyvíjí velmi tragicky. Je to tím, že nejsou peníze. A filmy pro děti vlastně už dneska skoro nevznikají, protože vznikají jenom takzvané family firmy, filmy, které jsou pro rodiny. Pro výrobce filmů jim se zdá, že prostě film pro dětského diváka není lukrativní, poněvadž účelem filmu je, aby také vydělával peníze. A za dětské vstupné není tak finančně lukrativní. Já jsem ráda, že v prvé řadě se trošku začíná oživovat český animovaný film a vypadá to, že posledních 20 let po revoluci na něho moc nebyly peníze, tak ku příkladu Kuky je pro mě taková jako vlašťovka. V dopoledních a poté i v odpoledních hodinách se promítal film Nedodržený slib režiséra Jiřího Chlumského. Toto drama se odehrává v prostředí druhé světové války. Jedná se o snímek natočený podle skutečné události. Hlavním hrdinou byl židovský chlapec Martin Friedman, který se narodil roku 1926 na západním Slovensku. Byl velice nadaným fotbalistou, což ho zachránilo před koncentračním táborem. Bist du vielleicht nicht ein Fußballspieler? Jawohl, Herr Kommandant. Wissen Sie nicht, dass dieser Mann für meine Mannschaft spielt? Das habe ich nicht gewusst, Herr Kommandant. So, jetzt weißt du es schon. Zbytek rodiny takové štěstí neměl. Tento snímek také ukazuje to, jak bylo ve skutečnosti zacházeno s Židy. Film měl velký úspěch na festivalu v LA. Získal si i ostrovské diváky. Zapůsobil na mě dobře, ani jako docela emotivně, ale viděla jsem horší filmy, moc se mi líbil tenhle film. Zanechal ve mně jakýsi jakoby dojem, něco ve mně zanechal, ale nemyslím si, že se tím budu zabývat dlouho. Ten byl docela dobrý, myslím si, že patří k těm lepším. Dnešní den končí, ale festival stále pokračuje. My se s vámi loučíme a těšíme se na vás zítra.